Témat protiruských sankcí je nutné uchopit v širších souvislostech. Já se přiznám, že bezprostřední negativní dopad na naši firmu to nemělo, takže si nemohu stěžovat přímo na postižení našich obchodních aktivit. Nicméně tím, že to významným způsobem brzdí ekonomiku nejen Ruska, ale i Evropské unie a České republiky, tak si myslím, že nakonec nebude nikdo, kdo by na to nedoplatil, včetně státu, včetně všech jeho občanů. A samozřejmě tím, kdo se bude smát, je zřejmě americká garnitura mocenská, pro kterou podobné hříčky z osudy jiných států nebo regionů jsou vcelku běžným a mnohdy velmi negativním nebo konáním s velmi negativními dopady. Já bych tu situaci uchopil spíš v tom kontextu geopolitickém. A v posledních letech, kdy se tleskalo nejrůznějším revolucím, ať už bylo arabské jaro, nebo potom ukrajinský Majdán, a jen málo kdo k tomu zaujal to státnické stanovisko, že jakákoliv revoluce je sice vyprovokována špatným vládnutím té dosavadní mocenské elity, ale vždy přináší nakonec více škody než užitku. A potvrdilo se to, jak v Libii, Egyptě a dalších státech, nemluvím o Iráku, patrně i Afghánistánu v budoucnosti, a samozřejmě tou výjimkou není ani Ukrajina, protože je otázkou, zda nově nastoupivší pučistická garnitura je lepším hospodářem, nežli byl bývalý sesazený a nyní pronásledovaný prezident Ukrajiny se svým kleptokratickým stylem vládnutí. Protože my tady jaksi podceňujeme fakt, že nejen v těch arabských státech, ale i na Ukrajině ta distribuce demokracie není zrovna rozumným přístupem, protože demokracie znamená především závazek a vysokou kvalifikaci obyvatelstva, a myslím si, že i v našich mnohem civilizovanějších podmínkách disponujeme v tomto směru velikým dluhem a velikým deficitem, a v těch ostatních státech vlastně z historické zkušenosti platí, že ty revoluční změny měly vždy negativní dopad nejen na ten stát, ale i na širší jeho okolí. Takže já s ohledem na to, co o Ukrajině víceméně z nejrůznějších mediálních zdrojů vím, tak bych byl nakloněn tvrzení, že to tam bude z bláta do louže, nejen ekonomicky, ale i politicky. A musím se přiznat, že od prvních momentů těch pomajdanských událostí jsem v celku jednoznačně na straně Putina a Ruska, protože jim patrně, měli-li se zachovat státnicky a rozumně, nezbývalo nic jiného, než obsadit zpátky Krym, ať už to bylo z důvodu přání obyvatelstva nebo těch strategických vojenských zájmů pro obsluhu té základny černomořské flotily ruské. A v celku to počínání Moskvy, která nelibě nese ten ukrajinský vývoj, si myslím, že je naprosto logické, a porovnáme-li toto se způsobem hájení amerických zájmů po celém světě a po celé planetě v uplynulých letech, tak je obrovským paradoxem, že právě Spojené státy iniciovaly odvetné sankce za to, co Rusové udělali po mnoha letech poprvé, zatímco u Spojených států je podobný přístup
a vojenská řešení těchto problémů na celé planetě považován za naprosto normální stav, takže mě na tom vadí, že ten, kdo by měl zamést především před vlastním prahem, tak z nějakých zástupných důvodů pod praporem demokracie, lidských práv a podobně se snaží vyvážet svůj geopolitický vliv a škodí tím řadě ostatních států. Protože ty sankce samozřejmě poškodí Rusko, poškodí Evropskou unii, nevím do jaké míry poškodí i samotné Spojené státy, ale každopádně se nám podařilo odklonit toho vždy nebezpečného partnera od partnerství se Západem a jeho příklon k Číně, Indii a podobně, což s ohledem na jeho polohu a třeba i surovinovou základnu nepovažuji za příliš státnický a rozumný přístup a víceméně, pokud tam není skryt nějaký vyšší zájem a úmysl, tak to považuji za klukovinu, celý ten proces. Mrzí mě, že to k tomu došlo a zejména, že se k tomu celý takzvaně civilizovaný svět pod určitým nátlakem připojil. V této věci cením přístup našich politiků v čele s prezidentem Zemanem přes další, kteří, bych řekl, poněkud kulantně a diplomaticky vyjadřují to, co já tady říkám, mnohem přímočařejším způsobem, protože skutečně ty sankce považuji za škodlivou hloupost a naprosto nestátnický přístup k řešení podobných problémů, protože v případě, že by došlo k nějaké eskalaci toho konfliktu, tak je jasné, že Rusko nedokáže v konvenční konfrontaci čelit výzbroji NATO. Ale s ohledem na to, že to je jaderná mocnost, tak je docela dobře možné, že by došlo k tomu, v co už nikdo nedoufal, že se tedy rozhoří jaderný konflikt, protože v případě toho, že by Rusko bylo zahnáno do úzkých vojensky, tak mu nic jiného, než použít ten svůj jaderný arzenál, nezbude. A je naprosto pozoruhodné, že po těch 25 letech zdánlivého uvolňování a kooperace těchto mocností, teď tady poměrně lacino, pod nějakými pseudodůvody, podstupujeme riziko, že k tomu jadernému konfliktu nakonec může dojít. To je ta nejčernější varianta. Je tady další věc, že samozřejmě prosperující Rusko je mnohem lepším sousedem než Rusko zdecimované a v krizi, protože tu jeho odolnost po zkušenostech třeba z druhé světové války lze těžko zpochybnit a jeho nebezpečnost nebo způsobilost zkomplikovat situaci nelze zpochybnit taky. Takže můj závěr je takový, že sankce je nezodpovědná klukovina. Je otázka, do jaké míry se na tom podílí třeba přímo americký prezident anebo nějaká klika těch dalších politiků nebo zbrojařských kruhů a podobně. Nicméně Obama hrubě zklamal a tu neprávem udělenou cenu míru, Nobelovu cenu míru si skutečně nezaslouží, což prokázal a potvrdil tímto aktem, který podporuje nebo kterému nezabránil. Toť vše.